Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, milí přátelé. Rád bych vás pozval na naše tradiční sympozium, které se bude konat v tomto případě 1. prosince v letošním roce, ale nebude to fyzické sympozium, ale poprvé se přesuneme do virtuálního světa, ale věřím, že tematicky, včetně interakce, vás toto sympozium zaujme. Bude od 9 hodin ráno, přibližně do 14:30 odpoledne. Máme několik zajímavých témat, věřím tomu, že i problematika COVID-19 a kardiovaskulárního systému, arytmické bouře, srdečního selhání, včetně implantace mechanické srdeční podpory, vás jako programově zaujmou a budeme se těšit na vaši online účast.